Zdravičko, dámy a pánové, cítím se připravenější nežli kdy předtím a Joe jistě žhaví pěsti na to, co nás čeká. Nicméně lék je jistě připravený, máme si vyzvednout plnohodnotnou dávku, která by snad měla uzdravit Zoe. To se zjistí. Jo, přesně tak. Co? Oh, come on! Tomu říkám oprava. To jo, ano. Tak, plnohodnotná dávka, jen pro nás, Zoe určitě bude ráda. Tak kamaráde, ty jsi mě tady vyrušil, jo? Tak pojď vole, toho jsou kde... Ježišmarja, on je zase za straně mocnej. Tentokrát v žádným případě. On dává pěstí jako svině mocný. Jau kurva, tak tohle to není dobrý. Ale ani houby, kámo, já jsem vytrénovaný cápek. Ani netušíš, z jaký rodiny jsem. To je hovado. Ty králo, to jaký byla toto rána, on dává takový pěstí, on dává hrozný obrovský pěstí. A doslova i takhle dozadu ten parchan dává, no to se vole neplatí. Do prdele, jau! Klid, kámo. A ještě dvojnásobnou, jo? Ty vole, to je parchan, chce to rychle, lékaničku, kurva nera. Tak to bude mnohonásobně těžší, než jsem si opravdu myslel, kurva drát. Jo. Nuže, druhý pokus, ty parchante, to v žádném případě. Uhu, mladit, jasně, další rána, máme tady koukat spoustu belínek okolo, takže bychom je teoreticky mohli využívat a jaká lékarnička se rozhodně taky bude hodit. Tak pojď kámo, ty vole, to dělá totální v wrestling nebo co kurva dělá, to skáče jako kretén, vole, tohle to není klasický box. Jo, to rozhodně není box. Ježišmarja, jau, pohodě kámo, ty vole, ten kolikrát nám tady dává. Vojole, potřebuje to nějaký komba, nějak nafungovat s kombama. On doslova i kope, no ty vole, to je zmetek. Tak pojď kurva. Jo, ještě jednu ránu, on dává strašně velký komoratka za sebou. Slova teď skáče. Mně je to jasný, že bude skákat. Tak ještě jedno. Podle toho, co jsem zjistil, no nezjistil, tak jsem právě prošel tu místnost předtím. Trošku znova. A tam jsem tak trochu získal právě trošku více těch. Oštěpu, takže bych je možná mohl nějaký způsobem ještě získat. Tak pojď kámo. Jojo, tohle to byla velmi řádná záležitost pro tebe. Jen pojď vole. O, to se mu nelíbí, v žádném případě. Jo, dobře jsi mu naložil, děkuji, teda Joe. Já se pletu ty dva bratříky. Tak pojďte vole, pojď kámo. Jo. Ježišmarja, dobrý. Že tohle dobrý, že to důležitý vykryt. A ještě jasně, ještě ten cápek dává dozadu. Velen skáče, ale tento kat už to nedá. Pojď vole. Pojď chapadle, vypadáš fakt jako nějaký divnej tůlu nebo takhle. On by to chtěl možná házet nějaký pořádný oštěpy na typu parchanta. Jau. To skáče kurva, přestane na ně skákat. Počkej, jau. On dá za pěstí, druhá pěstí, kopanec, bez vad. Tak, chce to rozhodně další lékaríčku? Takže kamaráde, mám pro tebe připraveného kámoše, jmenuje se Oštěp. Nejlépe do hlavy. Kurva, tak to nevole, tak on teď teda pěkně leze. Zmetek toho z toho, ještě roustí ty vole. Na vole, takhle jedna. A ještě jednu, ty vole, to dostal pěkně, ještě jednu. Krásně to jo, ale nebudu trácet, tři mi budu muset stačit.
Hezky, jo, dokola lekvíčka, bezva, on tady dělá blbosti, ty vole, to jaký má kříž doslova na hlavě. Jo, kámo, jen se nestyď, ukaž, co v tobě je. Myslím, Joe, ne ty vole. Jau, kurva, drát, tak jo, hezky v klidu, druhá pěstí, to bylo skoro. Dvojtá, vedle. Tohle je dvojtá, dvojtá. On fakt dá tu ještě jednu pěst navíc. To je kreten, tak jo, rychle lékaníčku. On skáče, on jde, vedle, kámo. Tak jo, to bylo skoro. Co mi dělají, vole? Kurva, ne. Tak mě doslova dokáže klidně úplně v pojedu rozsekat. A to se mu nepodaří. Má dost? Vypadá to, že má dost, máme ho dokončit, tak jo, finish him. Prostě jenom zahodí. Tak se na toho Parchanta musí. Takzvaná Cthulhu věc, prostě mrtvolka. Správně. Doufejme, že se neobnoví, ale vypadá fakt zajímavě takhle bez té hlavy. Tak, co hezkýho tady máme? Nic dalšího tady nejspíš nenecháme. Tady ty dvě lékarničky jsem si vzal, tamhle ty bedničky se prchoukou rozsekaly. A stejně tam nejspíš nic nebylo, i když možná jo, ale já jsem to možná vzal nebo ne, kdo se zjistí až nikdy jindy. Já mizím. Úplně rozsekanou lodí, tady zrovna takhle je zvláštní, tady je zrovna taková díra přímo z lodi. Já. To nejde to loď? No, ve skutečnosti by to měla být loď, takže viděl, už tam bylo kormidlo. Takže, vidím další bedničku. Čkej, možná bychom si měli vyrobit nějaké věcičky, až na to, že nemám klacek, ani nemám chemical fluid. Takže zatím bohužel nic. Lukas tady už je mrtvej, co? Jo, máme doslova další oštípek, to znamená, že máme 4 oštěpy. Kdyby náhodou nějaký dementní aligátoři, tak jsme naprosto připraveni. I když ty parchanti tady někde v té vodě 100% ještě budou. Jo, 100%, co tady je? Jo, takhle, tady má to prošklouznout nemůžeme. A jasně, Zoe rovnou, tak to rovnou uložíme, když už jsem tady v tomhle. Jo, takhle. Tak to uložit, musím uložit za tajisto. Hold, co se dá dělat? Správně. Tak, Zoe. Zoe, I brought your medicine. You're going to be fine. Dívej, to se mi dělá prdě. Tomu kreténovi to doslova nestačilo? Když jsme mu urvali hlavu? Je kretén, musíme za ním, tak asi do vodky, ne? Musíme rychle získat Zoe zpátky. Zoe, where are you, girl? Where'd they go? Jo, tady nemáme. Vidíš, je kurva vůbec? Hey! Jedem. Leave my family alone, asshole! Co to je, jako kdyby zmizel? Jo, zmizel. Oh, you're gonna get it. No jo, jako zkusíš je najít, nebo já nevím. Place has gone to hell. He's got to be up ahead. No, tak, někde zde by měli být. Cthulhu věc se společně se Zoe. No, bezvadná věc. Počkat. Co to kurva bylo? Nějaký, buď nějaký vítr, nebo vůbec, nebo nějaký šramaťály. To je divný. To je extrémně divný, zničit to taky nepůjde. No, podle toho, co jsme zjistili, pořád během fightu právě s tou takzvanou věcí, tak by, no, s pěstma a oštěpama, veškerým arzenálem, který v tuhle chvíli máme, ho rozhodně nezabijeme, takže musíme
Musíme ho nějak sejmout, já nevím, prostě upálit k smrti, nebo cokoliv jinakšího, nic jiného mě napadá. Nebo ho napěchovat granátama, to by byla bezvadná věc. A kdo ví, jestli vůbec. Tak, další safe, já nevím, prostě bereme všechno, co můžem, aby jsme nemuseli fungovat přes cutscény a takhle. Jej, tak, mizíme. Prohledáme celý ten barák, předpokládám, že to asi není Bakerovic barák, teda, že by to bylo jejich a... To je ráček? Vypadá jako dva ráčci. Jo, dva ráčci, fakt jo. Ty si můžeme zblajznout, fakt to funguje, jakože prostě sežereme. Jako jasně, viděli jsme, že to sežrali, ale tady vidím, že by se měli asi dalšího sežrat, ale já bych chtěl vidět, jestli by sežrali samozřejmě. Jak víte, jak to funguje? Já bych chtěl vidět, jestli se. Kurva drát, jsem se chvilku myslel, že to je nějaký skurvený krokodýl, a ono to je krokodýl, ale takovýhle malinkatej, očkej. Že by Evelyn, ale Evelyn je mrtvá. To nedává vůbec smysl, ty vole, proč by byl tady? Nebo že by tady někde nad náma byl pokoj Evelyn zrovna? To je strašně divný. Tady je Parchant, doslova ještě doslova živej. Kretén jeden. Tady takhle si na nás vyskakovat, to určitě, vole. Nemáme žádný šero, což je celkem smůla. Právě já jsem si myslel, že když máme tam tyhle ty záležitosti a můžeme žrat normálně tyhle ty hovada prostě syrový samo o sobě, takže že sežere i samozřejmě toho kraba, nebo toho koríše, humra a takhle. Co tady do prdele furt dělá? Jo, my s ním takhle pěkně házíme, aby jsme s ním takhle chodili, okej. Okay. Nic dalšího tady nenajdu, jak se zdá. Tak jo, vidím dalšího zmrda. Jo, vyřízený. Co pak tu hezkýho máš v ledničce? Padá na to, že v ledničce nemáme absolutně vůbec nic a fakt tady je tma jako v prdeli. Co je to hezkýho šrot, jasně, to si stvoříme další oštěp, to máme dostovat zase zpátky mý čtyři oblíbenci. Tak, tady další krokouši nejsou, žádný gator. A vždycky v Resident Evilech pokaždé něco bylo právě v té mikrovlnce. V ledničce nikdy nic nebylo, tam byl vždycky humáč a všechno. Tady maximálně pak po druhé tam byl havran nebo pták prostě jednoduše. Ale co bylo tady? Schválně, co tady bude. A jak hezký má tím a jeho klepetama, víte to? Jak s tím má ještě hejbe. Jo. Jseš můj kamaráde. Kurva, teda bych chtěl zkusit, jestli ho zežere nebo ne. Když už máme podle mě tak čtyři kámoše. Na do prdele. Další gator. Čkej, já by ho chtěl trošku chuchnout, anebo to rychle proběhnout. Jedno z toho, ale počka, ho nevidím. A je to. Chvilku jsem si fakt myslel, že jsme ho nějakým způsobem se minuli. Teda, já ho minul. Takže jdeme. Zatím je mrtvolnej, vypadá to, že jich tady bude mnohonásobně víc, ale jakože fakt vidím. Co hezkého tady mám? Boxovací z jeho záležitostníka, a to znamená, že máme další procentuální záležitost. Ok, bezbar. Dále vidím šro, tak ten rozhodně chci, takže kámo, nejspíš se mi to neplatí, jelikož... Víte, jak to funguje, na pohřelaný oště potřebujete klacek zároveň se šrotem, ale je tu šrot, já ho i tak chci. Tě nemůžu tady nic nechat a kurva teda dalšího zmrda tady vidím. Možná bych, a ono to strach tam, on to budeme muset projít. Ty kráso, se mi nelíbí, ale tak jdeme. Jdeme hezky v klidu, vidím zmrda. Před náma dalšího parchanta doslova vidím. Tak, zařvi. Mrtvej, jak je to na ně, tak se na ně správně musí, jelikož oni vědí, že těch hovadin, těch oštěpů máme sakra hodně a proto chtějí, aby jsme se jich zbavili. Jo, jsou to vychytralí ty záležitostníci, ty, který mají tohle to na svědomí, dobrý. Živej, co tady dělá? Okay, já se to pokusím nějakým způsobem obejít, protože jináčí možnost dá se ani nemám! Ne, píč! No tak smrtí, no. Kurva dráta, já věděl, proč si to tam ukládám. Já to tak moc tušil, že mi tady nějaký ten parchant zožere. Já. I když tady bylo asi auto safe, a tady jedno. Tady to parchanta nejspíš musíme rozsekat, teda možná, tady je další. Hezky v klidu. Tak, mrtvolka, k támhle tomu šrotu nejspíš nech potřebuju, i když možná jo. Ale kdo ví, já ho budu nejspíš potřebovat, tak nebo tak. Tak, boxera rozhodně budem potřebovat, takže. Tady ten parchant tady bude chodit sem a tam, takže mě absolutně nezajímá, tady je jeden. Takže jo, puchnem. A
dalšího zmrda, který se netka otočí, jakmile se beru tady tu hovadinu. Tak, to bysme měli vyřízený. Potřebuju tady ten... Co to bylo? Jo, takhle, to je jednoduše nějaká řádná bomba na to, aby že to je napichovaná všema ostatníma věcičkama. Jakovýma hřebíkama například, nebo čepelema a takhle. V klidu, tady byl gejter, já to viděl, ale kurve drát, že by tady byl dále. Zase, že se mu tady není, dobrý, to tu tam, nemusíš tam lézt, ty vole. Tady vidím zmrda. Jo, zrucený parchant, málem nás sundal, už nemám nic. Teda... Nemám, skutečně nemám, jakož mi nedali klacek. Kurva drát, oni mi nedali fakt klacek, vole. A jedno, jednoduše už procházíme. Už nepotřebujeme procházet nic jinýho. Pará na to, že tady se nic neskrývá, ale že můžeme rovnou vylézt nahoru a fachat dále. Tak, teď budu muset někde schrasit další suroviny na oštěvy, protože tahle oblast mi je sebrala všechny. Všechny čtyři. Ne, co se dá dělat? Chtěl by to klacek někde schrastit. No tady fakt není klacek, ono se tu lima šlo projít, ale já to i tak chtěl projít, já fakt nechal, proč jsem šel tam tu lima. Jedno, prostě jsem tady tu lima už, tak se zdá, mohl projít tak dávno. Píči, fakt jsem si toho nevšiml. Fakt, že jo, tady byl průchod. Lol, no, tak nic no. Ne, nic, jdeme, jdeme. Facháme dále. Co to je za bludiště, kurva, teda na lidi, na druhém konci vidím kostel. Tak jo, míříme do kostela, musíme se pomodlit, funguje to takhle. Další, no, aha, tak to ono to je klackama, jsem si to fakt nevydá? Tak jo no, jak se zdá, tak je to prostě napěchovanýma klackama a ne hřebíkama, jak jsem si fakt myslel. Další humor, bezvadná věc. Zežrat nic nepotřebujeme, zdá se, že kombinace takhle nefungujou, ale máme tady celkem slušnou zásobičku, vás kamarády pošlu někam semhle, lék si dám sem a kombinace budou, jak se zdá, takhle na tady pravý straně. Tak, oštěpy máme na trojku, na ty máme na trojku, takže by to mělo být naprosto v pořádku, kurva teda, oni tady jsou fakt, že jo? To jsou zmrdi, a počkej, co? My to po něm můžeme mrsknout? Jako rovnou? No tak jo, no, jak se zdá, tak to takhle funguje. Hodím tam, hodím sem rychle tady ten save-oš, aby jsme mohli fungovat. Správně. Nic dalšího tady nemůžeme najít, co? Žádného boxera nebo takhle, takže rovnou můžeme fungovat, takže to znamená, že máme jedinou zbraň. Můžeme to rovnou mrsknout na něj? Já se, že to takhle nefunguje, ale uvidíme, třeba to bude fungovat na ty černý parchanty. Okej, tohoto vypadá dost podezřelé, možná bychom měli jít rovnou dolů. A nebo to proběhnout! Dobrý, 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 uhu, máme se spadnu, že se chvilku fakt myslel, tady zařvu. A klacek, bezva. Ježišmarja, kurva drát. Ne, ty zmrde. Dobrý, oni se teleportují hnedka pryč, jakmile odejdu z té skurvené zóny. Píči, vole, černý parchant. Já, zmrdi. Tak pojď, kurva, kde se stvoříš? Tady? Ne? Vevnitř? Jo. Doslova, tady se stvoří ty parchanti, tak pojďte vy hovada. Já vás tady všechny zmlátím na to z té hovada, vole. Nebudete si tady na mě vyskakovat, fakt že ne, vole. To jsou parchanti, ztracení. Na zem, vole, říkal jsem. Jau, vole. Ty parchante, na mě budeš fakt mlátit? Ty vole, ty parchanti fakt mlátí je celkem dost řádně. Já se to skoro nechce zdát. Ne, ne, vole, tohle, v žádném případě. Jau, oni jsou doslova tři? To se mi nelíbí, kurva drát. Tři, jako dva, možná zvládnu, ale tři, vole. Teď se mi to nechce líbit, vole, já nesmím zacházet, jinak nebudu přicházet pro klasicky všecko. Možná bych měl využívat ty bomby, co? Juhu! Tak jo, bomba, detonate. Mrtvý? Možná. Vypadá to, že je to rozsekalo, tak se na to musí, já se mě celou dobu mohl rozsekat takhle. Tak jo, pro příště to rozsekat, že využiju. Stonožka, bezva. Tak, já bych si rád dal jednoho kámoše. Jo, jo. Řádně, ty krása, celkem takhle pěkně zožral. Tak, můžu to stvořit? Vypadá na to, že mám... Jo, jasně, to byl celkově oštěp, jo. Já už si chvilku fakt myslím, že to je už urovnou celé jako klacek, mo takhle to se dá dělat. Tak jo, probijem si to. Dobrá. Tak, vidím další tři oštěpy přímo před náma, plus se všema možnýma zásobama, to je, se mi opravdu líbí, tudy má rozhodně můžu hnedka projít. A nic dalšího tady nevidím, dobrá, dojdu si proto, doufám, že tam nebude dostatečně dost gaterů, ty parchanti vždycky dělají velký záležitosti.
Kde je, vole? Jo, tady je ten parchant, já ho vidím. Chcípni. Kde jsou další vaši exempláři, vole? Tyhle, to si neděláš ze mě srandu! Jdi do píči, vole! Uhu. Tak to bylo jen tak tak, ale vyplatí se to vzhledem k tomu, že tady máme 3 kámoše plus další 2 bedničky. Jo, jo, jedna se věc těch dobrých věcí. Takže, klacek a boxer son. Tak to se mi líbí, já ještě to chce ten šrot někde schrastit. Támhle ho máme, šrotando. A doslova další 2, tyjo, tady těch oštěpů je hodně, koukám. To se mi líbí. Takže mizíme. Jsem rád, že jsem sundal toho cápka vzadu, jelikož ten by dělal nejspíš velký problémy, kdybych tudy šel. Naspátek právě. Čkivečky, já se kouknu schválně semhle. Jestli tu není dál náhodou další nějaká záležitost, která by šla sebrat. No jasně, že jo, co jinýho taky myslím. Pořádnýho červíka. I když to je spíš stonožka, bych řekl. Takže jako asi tak no. Co je tady hezkýho? Tak to jo, tady je mrtvolka, jde sebrat, okej, to kdyma se asi nedá dostat. Kudyma se tam dá dostat, to jako z druhé strany se nějak sem nedostat, nebo jako jak se tam jde dostat, tam jsou samozřejmě velký ty oštěpy a všechno ostatní. Kurva drá, kudyma se tam nedostanu. Jo, takhle ono to bude z druhé strany, tak jsem se sem musel dostat. Tady jsou doslova 3 oštěpy a ty já potřebuju, možná 4. Já jsem si nešel kompletně celého počtu, takže tam se rozhodně musíme dostat. Tam no, rozhodně dojdeme, tam rozhodně potřebujeme. Takže. Já to tady celý ještě projdu, tady to nemůžeme, takže jdeme semhle, jasná páka. Tak, to jako co? Jo takhle, já to musím obejít tudy mahle, tady vidím černýho parchantačky, to jsme se dostali správně. Aby jsme toho zmerda okamžitě kuchnuli. Tak se na něho musí. A je mrtvej nebo není mrtvej, zjistí se. Protože mrtvolný rozhodně je, nebo spadl do vody, což by bylo celkem problematický, ale pro mě celkem v klidu, jelikož já budu teď pokračovat dále a tam je to přehrazený, takže je úplně v klidu. Co ty tady vzadu děláš, teda vepředu děláš tady v té místnosti, ty kreténe? Pojď vole. No, tak se na to musí, jau. Tady jsou ty zmrdi. Dělej, lékarničku. No, to asi zdá se, že je asi jediná možnost. Jeden zmetek. A tohoto parchanta rozbijeme. Ježišmarja, kolik vás tady ještě zezaduje? Kamaráde, ty takhle na mě, já si dám ještě jednu, jednoho kámoše. Tak takhle se žerou ty humříci, já si říkal. Tak pojď kámo, tak pojď ty zmrde. Ty dostaneš, myslíš si, že sundáš pěstního zápasníka, jako tady Joe'a? To určitě vole, hezky bez nožky. Ještě někdo? Kdokoliv. Vypadá to, že fakt ne. To je ty čtyřnový parchanty, kde je? To je nějaký ten čtyřnový parchant, ale ten. Jak já je nenávidím. Jsou to zmrdi, které nejdou zabít pěstma. Fakt jsem to zkoušel, jsou to zmrdi. Tak, pořádně zkombinování. Máme lékárničku, opětovně. Spoustu brutů, takže je pro nás absolutně vůbec nic. Nic dalšího se tady neskrývá, pokud vidím správně. Takže jo. Vypadá na to, že to je kompletně všechno. Kurva, teda se fakt poškození, už abychom si fakt nedát ještě další lékárničku, jako si ji pořádně dát. Jo. Žádná červená barvička. Tak, další boxerský zápasník. Sice to není ten šampion, který nám přidává, kolik to vlastně je? 5%, ale tady máme dobrých 8%, takže je to furt lepší prakticky. Až na to, že jich je 8. No, pokračujeme dále. Tady těch parchantů bude určitě dost, ale jo, vzhledem k tomu, že tady je tolik zásob, tak těch tady rozhodně bude dost, ale já mám celkem dost těch, docelkem dost záležitostí, možná bych měl využívat všechny možnosti, abych nemusel využívat právě spoustu dalších věciček. Co vole, co jste viděli, co jsem viděl já? Jo, nějakýho gejtraše, kde je ten parchant? Tamhle je, mrtvej, ještě někdo? Jo, takhle, vole, tak pojď. Pojď, vole. No, tak se na něho musí. Takže, někdy tady pod tím by měly být další oštěpy. Takže, počkat, jak se tam dostanu? Tudy má hlavně se tam nedostanu. Tady jsou z té strany, jasně, že jo, už si to pamatuju správně. Ale aligátor tady bude rozhodně někde schovaný ve křoví. Mně je to jasný. Dobrý, v klidu.
Jo, takhle, on se ještě rozsvítí, jsem celkem rád, to by měl rozhodně svítit už jak dávno, protože tady fakt není skoro co vidět. Jasně, on se tady doslova žije. A slova, že ho beru, další si tady žije svým vlastním pokojným životem, až to, že skončí jako žrádlo pro Joe'a, takže co se dá dělat. 5 jich máme. Furt lepší než nic, já jsem si myslel, že jich tady má být mnohonásobně víc, ale 3 v plusu, proč ne? Jedna z těch dobrých věcí. Tak, nic dalšího tady dole, jak se zdá, není, krom teda aligátorů, který tady nejspíš ještě budou. A co to vidím tamhle okome? S aligátorem? Jo, tak, ten je mrtvej. Něco tady vidím, něco hezkýho, vypadá to na šampiona, jo. Jen mi ho dej. No jo. To je dalších 5% pro mě. Jsem rád, že jsi se sem došel, protože 5% to kdo by tady jen tak nechal na stromě. Tamhle vypadá to jo? Ne, to tam není nic, co bych mohl sebrat, takže jo. Jdeme. Mizíme odsud, ta řeka, jak se zdá, je velice prohnilá na aligátory a absolutně se mi tady nelíbí, takže beru veškeré zásoby, klacek. Co bych chtěl vidět? To je divný strašně. Tak, klacek, to nepotřebuji, toho si přesunu semhle, klacek tu máme, takže prakticky jdou spoustu věcí. A to znamená, že tady ty věcičky si ještě můžu vzít. To jsou zmrdi, tak pojďte, volve. Já tu jsem připravený na vás, naprosto v pohodě. Jo. Tak, a ještě jednoho. Tak, to jsou dva mrtví. Jsem rád. Co je? Furt tu řvete? Čkej. Já tě viděl, kámo. Oho, je zmrt. Měl jsem možná rozflákat pěstí, ale to jedno, to bylo efektivní. Jo, to se mi hnedka líbilo. Tak, kolik jich máme? 5? Furt si držíme hladinku. Já je spíš musím využívat data i z toho zmrda. Ten je hnusnej. Ten jednak nejde zabít. Tak, tady je další, kámoš. Tak pojď, kamaráde, jo. Pěstní záležitosti. Spadni dolů, jakož kaminám pak taky padal. Než kompletně dolů, anebo pod moji podrážku. Jo? Ne, kámo, tak ten je fakt odporný a hnusnej. Stále s tím jsme měli fakt velký problémy s Ethanem, ale tentokrát v žádném případě. Já jsem Joe a má pěstní souboje jsou extrémně mocný a to, že jsem si získal spoustu věcí. Dobrý? Mrtvej. Jsem si chvilku myslel, že budu se ještě muset nějakým způsobem rozsekat jako hezky pod podrážkou. Tak. Tvoříme si další zážitosti, jsme spotřebovali, máme dalších 5, co se mi líbí, tak jo, celkem slušný zásobičky. Nic dalšího tady nevidím, takže můžeme rovnou fungovat. Zničíme, lezeme, musím někde zkrasit Zoe, do prdele, kde ta Zoe je? Okej, tady nic není, kadibouda, jo, bereme. Tak, to už je 10% v plusu, co? Je to jak kombinovat? Nejde to kombinovat, prostě to jenom už jenom držíme. Dobrá. To byla ta část, takže uložení a úplně v klidu můžeme mazat dál. Bude sraniček, co budeme pod kamenem mít? Storožku. Proč ne? Storožka se vždycky hodí a to je vždycky po každé. Proč ne? Tak, já bych celkem chtěl pokračovat dál už jen kvůli tomu, že tady někde Zoe s tím Cthulhu věcí někde určitě musí být a musíme ji zachránit a dát jí ten lek, který jsme pro ní tak pracně vybojovali v té aréně. Co to je? Jasně, kostel, hřbitov, chápu, v poje. Takže, vždycky jsou rituály, nebo nějaký zážitosti. A vždycky je to prostě v oblasti kostela, nebo něco takhle okolo toho. Životy, no, to znamená, že tady někde budou ty parchanti, nějaký pořádný boss fight, nebo něco ten způsob. Proč mi to tak připadá vždycky, tak jo, to je 11 v plusu, se mi líbí. Živutky dalšího stonožka. Tlouští kuty, hovado. Tak pojď. Ještě jednu. Cápek zadu. Jak zákeřně. To se mi... Tak ten parchant mě doslova kuchnul na 2 rány. To je zmrt, tak jo no. Tak to se mi opravdu nelíbí. Tak jo, parchant je hnedka zezadu. Jak zákeřné, jak opravdu zákeřné, to se mi fakt nechce líbit, ale tak to nevadí. Rozsekáme je tak nebo tak, musím jít hnedka na jinou stranu.
Tak jo, vezmem stonožku, teda, vezmem tady z toho vláda. Tu hezkýho máš nic. Jo jo, fat fuck, správně, tak na ně musíš kurva drát, žádný blicí zážitosti. Jo jo, asi tady sakra hodně. Ne, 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 klid, asi musím pryč, musím trošku oddálit se. Já musím vás trošku odházet, takže jeden cápek, tady toho zmrda, hoď ho do píči. Ještě jednu si zaslouží, tak tady toho parchanta sundám hezky za tím náhrobkem nebo za tou záležitostí. Dole, rychle se mlátím, on už odpěde. Jo jo, jen se neboj, já vás tady nejdřív zmlátím. Pořádně rozdupu. Nazdar kámo, dalšího kámoše. Ježišmarja, on se také ubírá, jen co je pravda, žádný problém by v tom být neměl, jako sundat, uvidíme, uvidíme. Pojď vole, obíhaná. Jo, kámo, jen se neboj. Tlouštíky nade vše. Ještě někdo? Jo, jen se nestyď. Na zemi, kdy boušnech. Tyba, to je hovado, to je, nebuď, neblí na mě. To je hovado, ne. Tak to vůbec, kámo, já se bojím toho, že jakmile ho sundáme nějakým způsobem takhle, ne. Žar, žar. Hezky si dej ještě jednu pro jistotu. Oblije fakt všude kolem sebe, to je zbytek. Tak jo, kámo, tak asi jináčí možnost nemám, než po něm hodit prostě a jednoduše řádou další hovadinu. Ten neblý tady všude, vole, je to odporný, kamarádoš. No. Okej. Okay. To byla další hovadina. Kolik mu ještě zpívá tomu zmrdovi, ale to se mi nelíbí, musíš žrát dál, kámo. Kde je? No, pořádně ho zbijme, jelikož jináčí možnosti zdá se fakt asi nebudou. Třeba je tady fakt zařvu, já tady zařvu, žr, stoložku, rychle. Musím se vyléčit, nebo zdrhnout jedno z toho. Ještě jednu si dej. Já tady fakt spotřebuju kompletně každého parchanta, kterého jste tady nikdy našel. A tak jo, kámo. No v žádném případě, já tě tady prostě budu muset zbít. Jináčí možnost prostě není. Tyhle, ale no tak. Nedělej píčoviny, kurva, já tady fakt zařvu ještě víc. Tak jo. Proti tlouštíkovi, jak se zdá, je velký problém okuchnout. Do píči. Ty vole, jak ho mám kuchnout? Ja, tak jo, no, prostě asi budu muset spotřebovat všechny možný ty, všechny oštěpy, který mám. Já možná nesmím spotřebovat na ty parchanty, na ty klasický. Tak jo. Já je kuchnu, uvidíme, jak to zvlákne. Počkej, tady někde byl ten stromeček. Já tady je ten strom. Ten budem potřeba, rozhodně. A jasně, další boxerská záležitost. Tak pojď, kámo, ty se stvoř, tady se stvoří další tí kámoši. Ty okamžitě zbijem. Oni svoje jich je víc, takže opatrně s nima. Jo, dobrý, úplně v klidu. Ty vole, pojď vole. Rychle zbijem tyhle ty zmrdy. A nebudem spotřebovávat vůbec nic. Tak, jedna. Musíme hládat hlavně do hlavy. A ještě jednu. Ježišmarja, do píči, kam jsem to hodil. Prdele. Tak jo, kámo, hezky v klidu, jo. Tady ty parchanti, nemám je rád. Tak, v klidu. Tak, rychle zadat pryč, tady si vzít ten oštěp zpátky. A vzít ten oštěp do ruky, do pracek a hodit to po tomhle zmrdovi, správně do hlavy. Tak, rychle zbít kamarády. Zbět, prostě v klidu. Tak, to měl být jeden mrtvolnej, druhý hnedka půjde, takže obíhačka. Pojď vole, jen si nestyď, pojď sem. Ten parchant prostě plije všude okolo sebe, fakt jo. Tak, mrtvej. Měl být, další dva máme ještě v inventáři, takže uvidíme, co s nimi ještě zmůžeme. Ten blije. Další do hlavy, nebo to bylo do těla. A do hlavy. Tak, pojď vole. Tohle bude bitka na smrt, na život a na smrt. Prostě tady zařveš, a je mi jedno, kolik tady na tebe spotřebovávám. Prostě zařveš, kurva, drát, to je hnusný, vole. Tohle není dobrý. Tyve, to co s ním je, ty vole, on tady furt jen blije před sebe. Já totální píčoviny, vole, pojď, vole, ještě, prostě jo, zmlaď ho, pořádně, rovno, on blije všude okolo sebe. Vybouchne. Jo, bouchne. Trávně. Fuj. Kurva drát. To kolik jsem na něj spotřeboval, spoustu věcí, prakticky všechno. Kurva drát, to se mi nevyplatilo, ale i tak. Musel jsem ho sundat. Nic nesmí zůstat prakticky jen tak dané, jen tak.
Musel jsem ho rozbít. Tak, další boxerskýho záležitostníka. Tak jo. Zoe! Jseš v poje? Neschovává se někde za dveřma? Dobrý, jsem v klidu. Tak, kde máš kámoše, který tě sem odnesl? No jo, no, tohoto felt velice dobře známe. To je ty záležitosti, ty krása, toto bylo hnedka vedle Bakeru. Kurva, on tady fakt byl! Přetahovaná. Jacku, ty vole, to já, jak rád tě znova poznávám. Ty vole, já jsem si myslel, že za Ethana jsme ho totálně rozbili. Co dělá? To je jako hrob, nebo co jako myslí? Jacku, to mi nedělej, kurva. No, v tomhle stavu asi už ti nepamatuje si tě, bohužel. Takhle to skončilo? Prostě jsme se jenom utopili? Ne, dobrý, jsme v poje. To je divný. Oh, hail, Jackie boy. What's happened to you? No, to bych taky rád do prdele věděl, co se s ním do píči stalo. Koukám, že jsme nebyli jediný, kdo ho takhle asi poslal, ale kdo ví? Třeba jsme to nebyli my a je tu spoustu členů. To jak je zvláštní? Vysílačka? Modří! To je Chris! Stej, kurva, Chris Redfield dělá takovýhle, jo jasně, jako je kvůli evil, teda kvůli všem prakticky, který jsme tady rozsekali, hlavně kvůli Lukasovi, který se taky podal. No tak jdeme. To bude sranda. Nic tady není? Nic tu neschovává? Dobrý. To je ten barák? Jo, to je ten baráček, ve kterém jsme strávili strašně dlouhou dobu. Kurva drát, vy zmrdí, co tu do prdele dělají? Dělá fakt srandu. Jsou ty nejmocní, ty vole, to si dělá. Tak to ne, kámo, jak to zdrám. Tak to zdrám, v žádném případě tady s nima nebudu válčit. Kurva drát. To jak je... Piči, tohle to nerozbiju, to je kovový. Piči, vole, tak nic. Dělej, kurva, zdraj, co to je? Lékalička, bez vat. Piči vole, jak jinou možnost asi nemám, ty vole, než zdrhat, s tím mám asi válčit nemám, já nemám ani oštěpy. Piči vole. Tady to bych hnedka zařval. He? Oh, tak to jo, kámo. Dělej, vem si to a to rychle, ty vole, to vypadá tak řádně. Jo. A už vím, kam to směřuje. Ready for use. Tak pojďte vy zmrdi. Je takhle, až to podržím, tak to široko a chargeuje. Tak jo, kde je ten parchan, který schytá největší možný punch? Tak jo, dálka. Ještě víc. Ty vole, tak ty schytávaj takovou čočku. Jo, až tady mi to řekne, že to mám podržet, já to zjistil trošku dřív, kamaráde. Tak jo, jak funguje klasika? Ty vole, jak to je jiná, ty vole, tak tady ty parkanti nemají absolutně žádnou možnost. Žádnou možnost přežití. Ne. Tak jo, kovový záležitosti, to si myslíte, že nás to nějak to zadrží? To určitě ne, Jo. Tady je ta lávka, kde jsem fungoval, tamhle byl safe house, to by moc dobře, i ten facha. Jacku, tak tentokrát tohle to rozhodně nepřežiješ, tentokrát chcípneš. A to už natrvalo, a to přímo od rukou svýho bratříčka. Od Zoe Baker? No. Pěkný, op.
opravdu pěkný od Zoe. Hodíme tam rychle sejvoš. A nejspíš se už vydáváme, nejspíš už ke konci, předpokládáme, jelikož takovýhle srandičky dostáváme vždycky ke konci, jelikož každý Resident Evil je velice dobře známý tím, že ke konci se dostávají ty nejlepší možný hračičky. Jako třeba raketomet, minigun a takový záležitosti, takže možnosti velkého využití. Jojo. Tady máme to zavřený, to nás fakt zastaví s tady tou zbraní, to je strašně divný. Ale to je jedno, prostě zbijeme možnostně všechny. Jak kámo, další mrtvolka, jak se na ně musí, tudy musíme jít, tady je to další zabarikádování, fakt to zastaví, tady tu zbraň, co zjistí. Jo, zastaví, což je dost divný, jelikož tam ty dveře byly kompletně kovový a vyrazili jsme je, ale tady to zase funguje trochu jinak. Mrtvolka, další, ty vole, pojďte. Jen pojďte, já to klidně v desetých vás může jít, mně je to jedno, všichni zmrtvolní budete, stoprocentně. Šmara, co s ním vole dělaj? Chcípni vole. Dobrý? Mrtvolka, člověk se ani nedokáže trefit do toho parchanta. Wow, fit fuck. S tím se dělal takový problém. Jo. Jedna rána? Jo, jedna rána, kompletně na jednu ránu jsme ho rozsekali. Nedokázal vůbec nic, Dalších 5% pro mě, jak já jsem rád, to znamená plus. Jo takhle, já jsem získal pryč, já už je nemám. Jo, tak 5%, jen takhle, to je v klidu. Dobrá. Jdeme. Tohle bude sranda. Jack chcípne, řeknu vám, jedna rána, ta je ta rána, jakmile chytne, tak je mrtvolný. Tak, opak tu máme, vypadá to na dalšího cápka z Chrisa Redfielda, 100%. Jo, tady už jsou všichni mrtvolní, Jack by měl být mrtvý. O, ty vole, co tady si udělali za stany, kurva. Oni nás odřízli od toho karavanu, ty pytle do svého i zatloukli. To se ze mě dělají prdo, tady jsou všichni mrtví. No, já ti řeknu, co se tady stalo. Jack přišel a rozsekal kompletně všechny. Je to já prosto jasný, ty vole, tady toho je. A jasně, že jo. Jo. Takže, to budeme potřebovat, všecko chceme. To je to, co jsme potřebovali, rozhodně si to vrátím. Jo, z bez mých věciček, bezvadná věc, tohoto rozhodně nechci jen tak nechat opovržený. Jo. Můj inventář, velice důležitý. Tak, stvoříme si to ještě. Ne, do piče! A tak jo, no, ale máme to ještě krabá. Já ho zožral, do piči, vole. A to jedno, mám jich celkem dost, takže mi to celkem nevadí. Zkusím kombinovat. Už si kuku myslel, že jsem spotřeboval ten chemical fluid, takže v klidu. Takový ten infarkt, jak se vám vždycky stane, že něco si uděláte, co byste chtěli netka vrátit, ale jo, až teď jsem si uvědomil, že ve skutečnosti mám teda těch záležitostí celkem víc, takže v klidu. Další lékarnička, takže ní nesmím když tak zapomenout. OK, a nic dalšího tu není, jen tak se nic neschovává, dobrá. Tohoto mi strašně moc připomíná vždycky takovou tu karanténní oblast, vždycky, když nějaká armáda nebo takhle, vždycky funguje. No jo, rozhodně. Půjde ke strýčkovi. Tak někde tady ten parchant musí být, kde se bude za náma. Mně je to naprosto jasný, že ten parchant bude vždycky za náma. On tam vždycky něco dělá. Mikroskopy, další lékárnička, to kolik lékárniček mi tady dávají, ty vole. To je skoro až nemožný. Zoe! Zoe, wake up! Kde ta... To kam si ní hodil, kurva? On se taky vylepšil trošku. Tak pojď, kámo. No. On má vylepšeno, ale já mám taky vylepšeno. Kurva, teda to je zmetek. Tak pojď, kurva. Ty hovado, ty dostaneš. Jau, vole. V žádném případě. To je, on dává fakt řádný pět specky, když to tak vezmu. Ty vole, Jacku, nedělej píčoviny. To je zmetek. Tak pojď, vole. Pěsti, vole, chceš skákat, vole, na mě, skákat takhle na strýčka Jacka, na bratříčka, jako až si fakt sraničku, jo? Jo, takový pěkný pěstičky nám vzdává, jo, to rozhodně, kámo, se mu neplatí, jelikož já mám celkem dost řádnou záležitost.
Jo, jo, kámo, ty vole, on dává pěstičky, teď bude doslova ještě skákat. On chytá. A hlavičku, to je od něj naprosto normální. Ty vole, on se nezdá. On, Jack, když to tak vezmete, Jack nepotřebuje žádné vylepšování, aby sundal svého vlastního bratra, aby prakticky ho jenom uskromnil. Absolutně netuším, který z nich je starší a který ne. Já myslím, že asi Joe je možná starší právě. Starší bratříček. Jack by měl být právě mladší, mám pocit, ale pokud se pletu, opravte mě prosím vás v komentáři, jelikož fakt v tom nemám takový obzor. Tak pojď, Jacku, ne Jacku, bratr, ne bratr, ten půjde, prostě půjdeš na hned. Pojď vole, pořádně tě rozsekám. On se čarduje, čarduje, tak to čardu taky. Kam jsi šel, vole? Se schovává. Ty vole, tak tam byla. No, okej, chargeuje taky útoky. Takovýhle skurvený natahovací útoky, fakt nemá, nesnáším. A to je jedno. Pojď, vole, ještě klasická pěst. To už nasralo ho to. Hodně ho to sere. Jo, jo, zdá se, že dělá totální píčoviny. Fakt ho to nasralo, jak tady s ním vytíráme podlahu. Jo, jo, seš v prdeli, kámo. Tohle to v žádném případě nemůžeš vyhrát. Chargem to, kamaráde. Rozhodně si tě pamatuje. A ještě jednu. A poslední. Ten dostal. Tyva, Jacku. Ten se začíná hrát na velkého vodla a odvážlivce. Jo, jo, jenže já mám životů navíc, vole. Pojď, vole. Kurva, drát, tak teď dává celkem slušný záležitosti. Jo, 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 a ještě jednu. Pěst jedna klasická, jedna opravdu vylepšená. Další vylepšovaný je útoky, jasně, další útok. Poslední, ne, to už byl poslední, kámo, špatně ho. Ja, vole. Teď si s náma bude hrát zase. Jo, vole. Tak přestaň, kámo. Tak tentokrát už zase konečná. Životy? Píči, vole. Ne, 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 nedělej píčoviny. Tentokrát ne, vole, potřebuji rychle životy. Píči, vole, to se vylepšilo. Přestaň dělat píčoviny, Jacku. No jo. Jau, kurva. No jo, tak to se mu opravdu nelíbí. A ještě jednou, kámo, pořádně ho ti tady proseká. To už by neměl rozchodit. Rozhodně to nerozchodí. Je v pojezoví? Radši ještě zkontroluji radši Jacka. Jo, bez hlavy a skamenělej, teda bez hlavy, kles horní poloviny těla. A tohle je ta zbraň. To je tak nádherná, nevím proč, to je prostě bezvadná, tak jo, jak je Zoe. Jak s ní mrdnu, ty vole. Ještě se neprobudila, to je divný. Tak, ještě musíme dát tu pořádnou dávku. Zoe? Zoe! Wake up, Zoe! Joe? What happened to her? Are you okay? I'm fine, don't you worry about me. It's all over now. Go, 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 go! Don't move! Get your hands up! Get down! Weapons down! Weapons down! It's all right. You must be Zoe Baker. Who the hell's asking? Chris Redfield. Been looking all over for you. We're here to help. You're gonna be just fine. I was trapped with those monsters for 3 years. All of them trying to kill me. I can't believe it's finally over. You gotta know. Deep down somewhere, they were still your family. And they loved you. Especially your daddy. Even in his final days. We found her.
She's a tough kid. Of course. Hang on. Someone wants to speak to you. Zoe! Zoe, are you there? It's you! I don't believe it. You actually made it. We both did. You didn't forget about me. I told you I'd send help. And I always keep my promises. Thank you, Ethan. Wow, kurva teda, no tak to skončilo naprosto nádherně. Oh, fakt, že jo. Tak jo, úroveň, normálka, 9 smrtí a spoustu dalších věciček. Ja, fakt, že jo, to taky dost jsem jich sundal. Tak jo, jasně, extra challenge odemčený, bezvadná věc, jasně, Joe must die je jako nejvyšší možná záležitost. Co to... Nějaká nová zbraň? A další nová zbraň a dostávám achievement, bezva. Jsem velice rád za aspoň záležitosti. Takže při dalším hraní End of Zoe získáme nějaký bezvadný záležitosti a brokovnice a zbraně a všechny ostatní věcičky? Já jsem opravdu velice rád. Tak jo no. Vypadá to, že jsme dokončili DLC End of Zoe a dopadlo to velice zajímavý. Jak se zdá, tak jak Zoe vyléčili, tak jí doslova ještě zbyly bílý vlasy, jako kompletně vyléčili, ale bílý vlasy zůstaly. Což je zvláštní, ale to znamená, že v ní ještě něco zůstalo. Jako nějaký ten vir, ale kdo ví, jako možná nějaký zbytečky. A ty kráso, to bylo hodně zvláštní na konci, když tak vezmu, tak... Ethan poslal pomoc skrze Chrise Redfielda, něco na ten způsob, i když ono vlastně to nedává moc trošku smysl, jako dává to smysl trochu, jenkož jim maximálně mu tak řekl, ale ve skutečnosti to vypadalo tak, jakože právě Chris Redfield dokončil tu zakázku s Lucasem a jakmile sejmul Lucase, tak šel pomoc Zoe, což je dost divný, jelikož Ethan absolutně netušil, co s ní do prdele je ze Zoe, jelikož jsme ji nechali na molu, jelikož jsme si vybrali Miu, ale vypadá tu, že to dopadlo dobře, doslova strýček a strýček a Zoe a prostě všech těla ty dva prostě jednoduše jsou jediný přeživší od Bakerů a aspoň že někdo, kurva, teda, protože jsme celou jejich rodinu totálně vyzabíjeli, jo. Tak jo no, jak se zdá, tak to je asi kompletní všechno, jelikož pak je tam ještě další DLCčko, tady to první, ale to je spíš takový, řekněme, na doplnění příběhu, nic dalšího by se tam ani nemělo prakticky odehrávat. Jo, no to je nějaký menší cutscény, které jsou mega dobrý, jako co je ještě, co bylo ještě předtím, jako než nakazila právě i Evelyn ty, tady všechny celou tu rodinu a takový záležitosti, jaký byly a takhle. Což samozřejmě víme, že byly tehdy normální, to je jasný, jelikož po Evelyn až tehdy zešílali a prakticky tohleto se jim stalo. Ale to se právě prakticky už, do toho se už nepouštím, tyhle ty jazyčka jsou velice důležitý, jakožto Not a Hero a Zoe, no End of Zoe, tyhle ty dvě jazyčka jsou podle mě ty nejlepší možný. Tak jo no, nicméně, to bude vše pro dnešní epizodu. V pravém horním rohu můžete nalézt odkaz na tlačítko playlist, kam postupně a pravidelně přidávám epizody. Mezitím, pokud se vám tato část líbila, nezapomeňte na like a komentář, jelikož velice potěší. A uvidíme se příště u další Let's Play série. Tak čus.